Dobrý den, přátelé. Tak už tu máme zase čtvrtek, tentokrát je 3. listopadu. Než se dáme na cesty mediálním prostorem, popřejme vše nejlepší všem Hubertům, kteří dnes slaví své jmeniny. A tak se na toto jméno podívejme trochu blíže. Budeme-li toto jméno charakterizovat, tak jméno Hubert náleží k duchaplnému muži, který dle významu svého jména oplývá bystrostí a vtipem. Hubert je záživým mužem se skvělými charakterovými vlastnostmi a jasnou myslí. Jméno se vyskytuje i ve slovenštině, také v angličtině, francouzštině nebo maďarštině. Němčina zná jméno jako Hubert, Hubertus a nebo Hubert. Španělská podoba jména je Huberto a italská Uberto. Poláci jméno užívají jako Hubert nebo Hubertus. Mužské křestní jméno Hubert má germánský původ. Vychází ze staroněmeckého jména Hugbert. První část Hugu se překládá jako duch či mysl, druhá část pak jako Bert, respektive Berat, a to znamená v Němčině jasný, zářivý nebo skvělý. Jméno Hubert tak lze významově přeložit jako chytrý člověk, duchaplný člověk či člověk bysté mysli. Hubertů je u nás 1253, což znamená, že sídlí na 157. místě v oblíbenosti v naší zemi. Tak vše nejlepší, pánové. Víc men dnes v kalendáři občanském myslím není, a významný den ve světovém pojetí je dnes také pouze jeden, za to je pozoruhodný. Dnes je totiž den bez pesticidů. Tak nevím, jestli dneska bouchá šampaňské v Monsantu a u podobných šmejdů. Na druhou stranu, proč nenechat všechnu úrodu sežrat všemožnými škůdci, že? Škoda, že neexistuje nějaký pesticid na škůdce zemské, tedy na naší vládu. Kdyby ano. Šel bych hned demonstrovat za jeho bezplatné rozdávání mezi občany této země. A protože se držíme zažitého schématu, tak se teď podíváme do historie. Ale jen krátce. V roce 1414 Jan Hus dorazil do Kostnice, kde o tři dny později papež Jan XXIII. zahájil koncil. Roku 1493. Krištof Kolumbus na své druhé cestě do Nového světa přistál na ostrově v Karibském moři, který nazval Dominika. V roce 1784 se narodil malíř Antonín Mánes. A 3. listopadu 1918 došlo k záslužnému činu pražských hasičů, ale nejen jich. Na staroměstském náměstí v Praze byl stažen Mariánský sloup. Ve skrze nezáslužný čin provedl v roce 2009 prezident Václav Klaus. V ten den totiž podepsal Lisabonskou smlouvu. Český ústavní soud rozhodl o tom, že Lisabonská smlouva je v souladu s českým ústavním pořádkem. Ten ústavní soud je skutečně vypečená organizace. A pak tu máme rok 1957, to Sputnik 2 vynesl do kosmu psalajku pevní zvíře ve vesmíru. Jsme na konci úvodu a monitor vyplouvá na svou 55-minutovou plavbu v mediálním prostoru. A hned na začátku se podíváme na naší vypečenou šéfovou Evropské unie. A pomůže nám francouzský Le Courir de Stratégie. Uršula von der Leyen byla do roku 2019 členkou správní rady Davoského fóra. Je Uršula von der Leyenová královnou střetu zájmů? Mnozí si to myslí, ale snaží se to dokázat. Některé prvky jsou však zajímavé. To platí zejména o jejím prohlášení o střetu zájmů zveřejněném v roce 2021. Pro funkce, které začaly o dva roky dříve. Čtení tohoto prohlášení nepostrádá sůl. První poznámka. Uršula von der Leyenová byla v létě 2019 zvolena předsedkyní Evropské komise. Její prohlášení o zájmech je však datováno 18. ledna 2021. Proč musela na tento dokument čekat 18 měsíců? Tuto otázku je třeba podrobně proskoumat. V každém případě si tento dokument zaslouží přečíst, abychom lépe pochopili globalistickou politiku, kterou předseda komise vede, často v rozporu se smlouvami. Správce Davoského fóra za zmínku stojí především to, že předsedkyně Evropské komise byla až do svého jmenování v Bruselu členkou správní rady Davoského fóra. Tento bod podtrhuje blízkost prezidenta k velkému resetu jeho šedobrým žákem, zejména pokud jde o očkování. Je třeba poznamenat, že byla také ředitelkou Mnichovské bezpečnostní konference Atlantistického orgánu věnujícího se otázkám obrany. Zapojení lesbiček a gejů. Další zvláštností tohoto prohlášení o zájmech je, že Uršula von der Leyenová, která byla místopředsedkyní křesťansko-demokratické strany CDU, měla mnoho exotických závazků. Byla například členkou Lesbend und Schulen Union Niedersachsen, svazu gejů a lesbiček Dolního Saska stranické sekce založené na sexuální orientaci. Je snadné pochopit vnímavost k těmto otázkám. Velké mlčení o jejím osobním majetku Pokud jde o její osobní majetek, Uršula von der Leyenová neuvádí vůbec nic. Toto mlčení je překvapivé vzhledem k tomu, že je dědičkou bohaté rodiny hanzovních obchodníků Albrechtů. Na tomto mlčení zjevně nikdo neschledal nic špatného. Heiko von der Leyen, ten v oku. Pokud jde o jejího manžela, Uršula upozorňuje na některé zajímavosti. Připomíná, že je lékařským ředitelem biotechnologické společnosti Orgenesis, která hledá řešení pro COVID pomocí genové terapie. K tomuto tématu. Se vrátíme v následujících dnech. Dodává však, že je ředitelem malé poradenské společnosti Medic IE, která se specializuje na evropský zdravotnický trh. To není bez zajímavosti. Stručně řečeno, je to hezké, ale opožděné prohlášení o zájmech od mundialistky, která je překvapivě diskrétní ohledně svého osobního majetku. A ještě jednou si dáme komentář z francouzského Le Courier de Stratégie, i když už je z pondělka, ale myslím, že za to stojí. Už jen proto, že i na západ od nás se neozývá jen nadšené pro americko-ukrajinské hýkání. Mám tu komentář Ruská odpověď na útoky dronů na Sevastopol. Velká část Ukrajiny je bez elektřiny. V pondělí ráno ruská armáda dále ničila ukrajinskou elektrickou infrastrukturu. Pokaždé, když Ukrajinci udělají něco velkého s logistickou podporou NATO, naše média se radují. Pak přijde odveta. A pak všichni mlčí. Protože bychom museli přiznat, že tlačíme Ukrajinu do války, aniž bychom ji chtěli bránit před ruskou odvetou. To, co se stalo po útoku na Krymský most, se opakuje po leteckém a námořním útoku dronů na Sevastopol. Jak dlouho budou západní vůdci ještě uvrhávat Ukrajinu do chaosu, aby uspokojili iluzi, že naše civilizace má stále co hájit, když naše elity jsou prostě stejně jako v Římské říši bohaté, zoufalé a dekadentní až do morku kostí? Intel Slava Z je jedním z kanálů Telegramu, který nejpřesněji sleduje ukrajinský konflikt. Dnes je v něm napsáno. Dnešní raketové údery na energetickou infrastrukturu byly na mimořádném zasedání ukrajinské vlády v Kijevě označeny za katastrofální. Jestliže předtím mohla ukrajinská energetická síť, i když s maximálním napětím generátorů a trafostanic zajistit dopravu elektřiny po celé Ukrajině, po dnešních odstávkách došlo ke kolapsu. Postiženo bylo více než 40 klíčových zařízení ukrajinských energetických sítí. Patří mezi ně Dněproges, Južnodněstrovská Jages, Kanevská, -GES, a Kemenčuska Jages. Vyhodnocování škod probíhá, ale již nyní je jasné, že obnovení fungování energetického systému, a to i v minimálním nouzovém režimu, bude vyžadovat obrovské prostředky a vybavení, které Ukrajina nemá. Ukrajina je ve skutečnosti na pokraji energetického kolapsu. Raketový útok z 10. října zničil až 15% ukrajinských dodávek elektřiny. Raketový útok z onoho 10. října zničil až 15% zařízení na výrobu a přenos energie. Dnešní útok vyřadil z provozu nejméně 15% těchto zařízení, to je konzervativní odhad, což zcela vyvede z rovnováhy provoz ukrajinské jednotné energetické sítě. Současně bylo zničeno až 60% všech transformátorů v sítích o výkonu 330 kW. Sítě o výkonu 750 kW, do nich je dodávána elektřina z ukrajinských jaderných elektráren, jsou zatím v provozu, ale bez snižovacích transformátorů jsou k ničemu. Většina průmyslových a domácích elektrických zařízení při tomto napětí jednoduše schoří. Jinými slovy, elektřina se vyrábí, ale nelze ji použít. Současné údery jsou katastrofální, protože Ukrajina již nemůže účinně kompenzovat jejich následky. A další vlna raketových úderů by mohla Ukrajinu uvrhnout do temnoty. Západní diletantismus, ukrajinská sebevražda. V sobotu 29. října naše média přivítala odvážný ukrajinský útok na ruské lodě, civilní i vojenské v Sevastopolu. A nikdo vážně nepopíral, že Ukrajině při provádění operace pomáhalo britské námořnictvo. Až na to, že se děje přesně to, co se stalo s Krymským mostem. Ruská odveta je strašná proti kievskému státu. Možná, že znudění a nihilističtí vůdci v Londýně a Washingtonu doufají, že Rusko bude proti nim eskalovat. Rusové však zasahují Ukrajinu a uvrhávají stále hlouběji do temnoty. Ukrajinská vláda již nemůže skrývat rozsah škod. Ukrajinský premiér Denis Šmihal potvrdil, že přímé útoky zasáhly 18 objektů, z nichž většina souvisela s dodávkami energie do země s klesajícími teplotami a blížící se zimou vyvolává zintenzivnění těchto útoků rostoucí pocit paniky. Rakety a drony zasáhly 10 regionů, kde bylo poškozeno 18 objektů většinou souvisejících s energetikou, uvedl Šmihal na Telegramu. Stovky zařízení v sedmi oblastech Ukrajiny byly odříznuty. Napadena byla také zařízení v Čerkasech a Kirovohradu. Ukrajinská armáda uvedla, že zachytila střely nad Lvovskou oblastí a ušetřila tak západní část země Škod. Deník Washington Post upozornil, že výpadky proudu pokračují mimo jiné v Kijevské, Záporožské, Dněpropetrovské a Charkovské oblasti. Deník Washington Post níže uvádí některé z regionů postižených rozsáhlými výpadky elektřiny a přerušením dodávek vody. Kijevská oblast. Ruské údery poškodili budovy a záchranáři pátrají po obětech, uvedla regionální policie. Podle starosty Vitalie Klička je 80% hlavního města bez vody a pravděpodobně dojde k trvalým výpadkům elektřiny. Charkov. Dva údery zasáhly kritická infrastrukturní zařízení ve východním městě, způsobily problémy se zásobováním vodou a ovlivnili síť veřejné dopravy, uvedl starosta. Záporožská oblast. Podle místního guvernéra bylo raketami zasaženo zařízení infrastruktury, což přimělo představitele jižního regionu varovat, že by mohly být zasaženy i dodávky energie. Čerkaská oblast. Po náletech na infrastrukturní zařízení přišla část regionu o elektřinu, uvedl vojenský správce. Ukrajinský minister zahraničí Dmitro Kuleba útoky odsoudil jako nové válečné zločiny. Další várka ruských raket zasáhla kritickou infrastrukturu Ukrajiny. Místo na bojišti Rusko bojuje s civilisty, napsal na Twitteru. Jak dlouho bude trvat, než skončí začarovaný kruh manipulace sebevržedného temperamentu kievského vedení vyčerpaným diletantismem západních lídrů, kteří Ukrajinu běžně povzbuzují k eskalaci proti Rusku, aby ji následně vystavili ruským úderům. Je ukrajinská válka jen moderní verzí cirkusových her římské říše? A nyní se podíváme do zdroje, jehož sledování se pro nás pomalu stává stejně nebezpečným, jako našim předkům četba v Bibli kralické. Vzgliad RU Přechod ukrajinských železnic na dýzlovou trakci zkomplikuje zásobování ukrajinských ozbrojených sil. Ukrajina nebude schopná plně zásobovat AFU dýzlovými lokomotivami. Ukrajinské železnice budou nyní nuceny opustit elektrické lokomotivy a vrátit se k používání dýzlových lokomotiv. To vážně zpomalí dodávky nákladů pro potřeby ukrajinských ozbrojených sil na frontu. To řekl energetický expert Alexej Anpilogov novinám Vzgliad. Nedávno ruské ministerstvo obrany informovalo o vysoce přesných úderech na ukrajinské energetické systémy. Je zřejmé, že železnice má zásadní význam pro vojenské zásobování – Většinu zásob tvoří nadrozměrný velký náklad. Například pokud táhnete tank po běžné silnici na vleku, může jejich celková hmotnost dosáhnout stovek tun a ne každý most takovou hmotnost unese. Ale železnice je pro takové náklady určena, připomíná Aleksej Anpilogov, prezident nadace pro podporu vědeckého výzkumu a rozvoje občanských iniciativ nadace. Existují dva typy železnic neelektrifikované a elektrifikované. Ty jsou obsluhovány stejnosměrnými a střídavými lokomotivami. Standardní provoz na takovém úseku je dvakrát až třikrát vyšší než na neelektrifikovaných železnicích. Jinými slovy, elektrická lokomotiva jede dvakrát až třikrát rychleji než dýzlová, vysvětluje odborník. Dodává, že údržba dýzlových lokomotiv je často mnohem náročnější než údržba elektrických lokomotiv. Kromě toho déle zrychlují. Tento druh logistiky je mimo jiné vážně závislý na dostupnosti nafty. Dýzlová lokomotiva potřebuje neustále doplňovat palivo. Ukrajinská armáda si proto nyní bude muset vytvořit zásoby pohoných hmot, které budou pro naší armádu dobrým terčem zejména pokud jde o frontová území nacházející se v dosahu dělostřelectva, zdůraznil Anpilogov. Odborník proto poznamenal, že přechod z elektrické na tepelnou trakci, tedy na dýzlovou trakci, vážně zpomalí dodávky nákladů ozbrojeným silám. Navíc většina ukrajinských železnic byla elektrifikována, takže tam zůstalo jen málo dýzlových lokomotiv, Jestliže elektrických lokomotiv je oficiálně asi 3000 kusů a část z nich je buď zcela stará nebo nefunkční, u motorových lokomotiv je situace ještě horší. Těch je asi 600 až 700 kusů. A to i posunovací lokomotivy. Jedná se o sovětský model chmes ze 70. let, které nejsou určeny pro tahání těžkých nákladů na dlouhé vzdálenosti. Upozornil. Samozřejmě existují různé typy dýzlových lokomotiv, některé z nich jsou v trakci srovnatelné s elektrickými. Další věcí je, že většina ukrajinské flotily je chmes a může převést 60 naložených vozů, ale to je hranice jeho kapacity. Obvykle to funguje s maximálně 20 vozy. Ukrajinská železnice prostě nemá žádné rezervy. V souladu s tím budeme muset tuto trakci na trasách v zemi ještě více rozmazat. Brzy budeme moci pochopit, že tento proces začal masovým rušením osobní dopravy na Ukrajině a také přetížením nákladem obilí. Pro Ukrajinu tak bude velmi obtížné, neli nemožné, plně nahradit všechny úseky, které vypadnou z elektrifikace dýzlovými lokomotivami. Uzavřel Anpilogov. Pondělí společnost ukrajinských železnic přiznala, že přibližně 20% vlaků na Ukrajině je mimo jízdní řád. Důvodem bylo poškození energetických zařízení. Problémy s jízdními řády byly hlášeny na linkách Dolvova, Lvova, a doněcku. Na trtích se objevují motorové lokomotivy místo elektrických. Dejních vzgliad již dříve informoval, že po přerušených dodávkách elektřiny byly velké úseky železnice bez proudu. Připomínáme, že v pondělí ruské ozbrojené síly v rámci nové vlny raketových a bezpilotních úderů poškodili 18 objektů v deseti oblastech Ukrajiny. Ukrajinská profilová publikace Elektrovesti informovala o raketových úderech na vodní elektrárny Dněpr, Dněstr a Kremenčuk. Později ruské ministerstvo obrany oznámilo, že byly provedeny vysoce přesné údery na ukrajinské vojenské a energetické systémy, cíle úderů byly zasaženy a všechna určená zařízení byla také zasažena. Já jenom dodám, že nevím, kolik ještě zbylo v Ukrorajchu dýzlových lokomotiv, respektive kolik jejich je schopných provozu, ale asi velice málo, Protože motorové lokomotivy se používají především pro posunovací práce. A naprostá většina hlavních železničních tratí byla za Sovětského svazu elektrifikována. Navíc je nevhodné dýzlové lokomotivy přetěžovat. To může způsobit jejich poškození. Ostatně je to stejné jako s auty. A kde je opravit? Kde pak asi vzít náhradní díly? Myslíte, že tam je dneska někdo vyrábí? A dovést lokomotivy jako zbraně. Ale kdeže? Nezapomeňte na jiný rozchod kolejnic. Možná by pomohlo podívat se do učebnice dějepisu. Tramvaje dříve tahali koně. Tak můžou tuto dávnou zkušenost znovu aplikovat, třeba přes nějakou aplikaci. A kromě toho, koně nepotřebují benzín ani naftu. Mohou se po cestě napást u silnice v příkopě a jet dál. Tedy do té doby. Než přijde generál Mraz. A teď tu máme Rustrat, tedy Institut mezinárodních politických a ekonomických strategií. Ten napsal pod titulkem: Chystá se Polsko převzít západní Ukrajinu? Polská vláda rozhodne o vyslání mírového kontingentu, nebo spíše polské armády, na území západní Ukrajiny. Poté se bude konat referendum o přistoupení západních regionů. Polsko údajně připravuje odrazový můstek pro invazi a zabavení svých historických zemí na území bývalé ukrajinské sovětské socialistické republiky. Píše o tom belgický portál Moderní diplomacie polská strana právo a spravedlnost se připravila na návrat západního okraje Ukrajiny. Polsko již má na Ukrajině zvláštní práva. Poláci mají možnost zaujímat místa ve vládě této země, podnikat a kupovat ukrajinské továrny. V soudě podle horlivosti, z níž Zelenský dává Polsku takovou volnou ruku, vojenská pomoc a pomoc uprchlíkům nebyla tak nezištá. Od začátku vojenské operace prezident Duda často navštěvoval Zelenského. Zdá se, že právě tehdy se začala dělat historická rozhodnutí, o kterých se brzy dozvíme. Plán strany Právo a Spravedlnost na oživení Polska v hranicích historických zemí byl formován dlouho před ruskou vojenskou operací na Ukrajině. Další scénář je víceméně jasný. Rusko znovu získává svá historická území a dostává se o krok blíže k východní hranici EU a NATO. A pak polská vláda rozhodne o zavedení mírového kontingentu, nebo spíše polské armády, na území západní Ukrajiny. Poté se koná referendum o přistoupení západních regionů zbývající Ukrajiny k Polsku. Do té doby dojde evropské financování ukrajinských ozbrojených sil, Ukrajinská armáda bude zničena a ukrajinská vláda emigruje do zahraničí. Ukrajinský proruský prezident, který bude neutrální vůči NATO a EU, zůstane v Kijevě u moci. Proto Polsko nemůže být nazýváno okupantem. Varšava bude mít čestný titul zachránce ukrajinského lidu. Zdá se, že plán strany Právo a Spravedlnost oživit Polskou republiku v hranicích historických zemí se formoval dlouho před ruskou vojenskou operací na území bývalé Ukrajinské sovětské socialistické republiky, uvádí materiál. Autoři článku se domnívají, že v případě zabavení území se Varšava pokusí uspořádat referendum o připojení k Polsku. Podle plánu polských úřadů budou do té doby ozbrojené síly Ukrajiny již pojaženy, to se uvádí v článku. Autorkou tohoto komentáře nebo úvahy je Jelena Panina, ředitelka Institutu mezinárodních politických a ekonomických strategií RUSTAT. A po přečtení tohoto článku mi vytanula na mysli otázka: Jestliže se Poláci chystají na porcování Ukrajiny, a za pomoci vojenské moci. Jestli pak nám, co by největším dobrodějům, jako odměnu za tu proukrajinskou námahu a s tím spojenou likvidaci svých ozbrojených sil, nechají kousek ukrajinského území, nebo budou lakomí a navíc, když už tu armádu nemáme, využijí situace a jako kdysi z Československa si půjdou ukrojit kus naší země, jak ostatně nedávno prohlásili. A ono jim to nakonec vyjde. Zvláště když to američané fialovému hnusu nařídí, pokud ovšem Poláci nenastoupí s armádou, kterou intenzivně budují a posilují, zatímco my ji systematicky decimujeme. Obojí pod dohledem a za pomoci USA. Teď mám před sebou server Politico a z něj na mě hledí titulek. Dánské volby otevírají cestu centristické vládě. Sociální demokraté, úřadující premiérky Mete Frederiksenové, podle všeho budou mít většinu. Dánská premiérka Mete Frederiksenová se udrží ve funkci poté, co těsně získala většinu ve volbách vyvolaných skandálem kvůli jejímu rozhodnutí vyřadit populaci norků v zemi. Po sčítání hlasů, které zpočátku vypadalo, že levicový červený blok nezíská většinu, se očekává, že Frederiksenová a strany, které ji podporují, získají 90 křesel potřebných pro většinu v 179 členem parlamentu. Jsem tak neuvěřitelně šťastná a hrdá, řekla Frederiksenová v úterý večer, když oslavovala nejlepší volební výsledek strany za posledních více než 20 let. V politické krajině rozdělené mezi 14 stran si Frederiksenové sociální demokraté a další levicové strany Červeného bloku zajistili 87 křesel, zatímco konkurenční pravicový modrý blok skončil se 72 mandáty. Rudý blok získal také jeden mandát ze zámořského autonomního území Fajerské ostrovy a očekává se, že další dva mandáty získá z Gronska. Těsné vítězství červeného bloku však nemusí nutně znamenat, že Frederiksenové vláda bude jednoduše pokračovat. Sociální demokraté i sociálně liberální strany prohlásili, že chtějí proskoumat možnost vytvoření široké levopravé koalice, která by zemi provedla těžkými časy. Frederiksenová ve svém vítězném projevu v úterý večer zdůraznila, že bude usilovat o vytvoření centristické vlády. Mnozí předpovídají, že nastane chaos, ale chaos je to poslední, co Dánsko potřebuje, řekla. Proto vyzývám všechny strany hledejte spolupráci, hledejte řešení, prosazujte svůj vliv. Nejistou dobu musíme překonat bezpečně a milé Dánsko, nejistou dobu musíme překonat společně. Volební noc byla dramatická až do samého konce. Zbývalo se číst pouhé 1% hlasů a podle některých prognóz chybělo rudému bloku jen pár set hlasů k dosažení 87 mandátů. A volební noci předcházela podobně nezvyklá, napínavá a chaotická kampaň, která jako by mi předznamenávala zvraty poslední sezóny populárního televizního politického dramatu Borgen. Frederiksenové sociální demokraté získali 27,5 hlasů a 50 křesel v parlamentu. Tím se dostali před liberální stranu Jakoba Elemara Jensena, která si zajistila 13,3 tedy 4,20 křesel. Nová strana Larse Lokeho Rasmussena, bývalého středopravicového premiéra, kterého Frederiksenová v roce 2019 porazila, se vyšvihla na třetí místo a získala 16 křesel. Průzkumy v posledních týdnech naznačovaly, že ani červený, ani modrý blok nebudou schopni sestavit vládu bez Rasmusenovy podpory, čím se stal nepostradatelným pro koaliční jednání. Během kampaně využil této pozice a vyzval k vytvoření široké koalice umírněnějších stran z červeného i modrého bloku, což by narušilo poválečné politické uspořádání země dramatická kampaň. V kampani dominovala domácí témata od snížení daní a potřeby zaměstnat více zdravotních sester až po finanční podporu dánů uprostřed inflace a prudkého růstu cen energií kvůli ruské invazi na Ukrajinu. Imigrace, kdysi klíčové téma, se dostala na okraj agendy, částečně proto, že sociální demokraté slíbili, že budou i nadále tvrdě přistupovat k migraci, čímž připravili pravicově orientované strany o možný záchytný bod. Na vzdory řadě skandálů, které otřásly stranou Mete Fredericksonové, dosáhla v posledních průzkumech mnohem lepších výsledků, než se předpokládalo, posíla ze 48 na 50 křesel. Mezi tyto skandály patří nařízení z roku 2020 vyřadit všechny chované norky v zemi kvůli obavám, že by mohly šířit zmutovanou variantu koronaviru, což je politika, která největšího evropského vývozce kožešin zničila. Parlamentem jmenovaná komise v červnu uvedla, že vláda neměla pro utracení norka právní opodstatnění. A že při nařízení uzavření tohoto odvětví učinila hrubě zavádějící prohlášení. Levicová strana, podporující menšinovou vládu Frederiksonové, v důsledku této zprávy stáhla svou podporu a donutila Frederiksonovou vyhlásit úterní předčasné volby. Její středopraví soupeři však také ztratili půdu pod nohama. Líder konzervativců Soren Pape Pulsen, byl zasažen odhalením lží svého bývalého manžela, ano, to je správně, nikoli v manželky manžela, a liberálové trpí vnitřními rozpory. Dovolím si jen takový malý dovětek. Ten článek na severu Politico byl doplněn fotografií přes celý monitor s popiskem Příznivci reagují po zveřejnění výsledků průzkumů na volební večírku sociálně demokratické strany v Kodani. Na té fotce jsou s obličej plnými nadšením jen samé ženy. Mladé, dá se říci velmi mladé. Takové ty typy, které jsou na všech fotkách, které doprovázejí články o neziskovkách. Až z toho jednomu běhá mráz po zádech. Aby mi bylo dobře rozuměno, Nemám vůbec nic proti ženám naopak. Ovšem, když se podívám po zemích v Evropě, kde ženské vládnou, tak mě jí má hrůza. Stačí se podívat do ostatních skandinávských zemí. A výsledek, kde je to vždycky tak 50-50 a vyhrává se o pár desetin procenta nebo o procento, jsou mi vždycky podezřelé. Zejména pak dnes. A teď na pár minut z jiného soudku. Jan Campbell, Vědecká konference arcibiskupství Pražského, Univerzity Karlovy a Akademie věd České republiky. Upozorňuji na to, že tento článek Jana Kambela je datován k pondělí 31.10. Říkám to proto, aby si posluchači mohli to, co uslyší, časově správně zařadit. Listopad je před námi. Je považován za měsíc mrtvých. V těchto většinou šedých týdnech leží oficiální dny smutku a smrti. Zálmutek představuje odpor ke zmizení a zapomnění, proto připomínka dnes je důležitější než kdy jindy. Absurdní konání některých členů vlády, kteří se vydali na návštěvu do Kieva, dnes bombardovaného a z 80% bez vody a elektřiny, aby tam jednali o rekonstrukci Ukrajiny v odcházení do archivu dějin, mi potvrzuje, že výletníci, pokud to nejsou britské hologramy, neznají Sokrata, nebo si neuvědomují, že pouze člověk, který pozná sám sebe, pozná Boha a svět. Sokrates věděl, že na rozdíl od světa je duše věčná, protože v sobě nese božské semeno a že člověk poznává sám sebe pouze skrze pochopení božského v sobě. Tím, že pochopí sám sebe, může také pochopit Boha. Takovýto přístup k sobě a ke svému okolí bohužel nelze očekávat od současných politických elit, které si neuvědomují, že jsme ostrovy na moři, ale pouze na povrchu odděleni, ale spojené v hlubině, kterou jsem na přednáškách nazýval nitkou spojující vše živé na této planetě. K dnešnímu příspěvku zcela z jiného soudku, ale přesto s aktuálním obsahem, mě přiměla vzpomínka na soudní výpis Církve po zážitku v Darmštatu, o který jsem požádal před více než 52 lety, vztah s několika znalci politiky svatého stolce, přibližně rok starý rozhovor na téma založení pražského arcibiskupství a v neposlední řadě ambivalentní přístup vládních elit a politicky korektních médií české kotliny k hlavním pilířům církve hlásání evangelia, což zahrnuje sociální otázky a zachování a ochranu tradic, což zahrnuje i národů, kde se evangelium hlásá. V březnu 2023 uplyne 1050 let od konání sněmu v Saském Gvedlinburgu, na němž císař Ota I. a kníže Boleslav II. středili záměr založení pražského biskupství, projednaný a potvrzený papeži Janem VIII. a Benediktem VI. Již proto založení Pražského církevního obvodu diecéze je třeba vnímat v kontextu širšího historického vývoje střední Evropy. Ukotvení křesťanství a ustanovení církevní zprávy napomohlo významnou měrou k budování Českého státního útvaru jako součásti Evropy. Trvalá úcta k pevným českým národním svědcům Václavovi a Vojtěchovi šla ruku v ruce s naplňováním myšlenky sakrality české panovnické moci a tím i samotné české státnosti. To vše přispělo valnou měrou k uznání své bytnosti českého státu v mezinárodním měřítku. Před třemi dny něco o tom bylo slyšet i z Pražského hradu. Vědecká konference arcibiskupství Pražského univerzity Karlovy a Akademie věd České republiky nazvaná 1050 let Pražského biskupství proběhne ve dnech 9. až 11. listopadu letošního roku. Její slavnostní otevření je plánováno na 9. listopad v 10 hodin dopoledne ve Velké aule Karolína na ovocném trhu číslo 3. Kromě zahraničních přednášejících například z Líbnicova ústavu pro dějiny a kulturu východní Evropy v Lipsku, Středoevropské univerzity nebo univerzity Adama Mickieviče v Poznani, se konference zúčastní i řada předních českých a moravských odborníků na problematiku historie počátku našeho státu, středověké archeologie, antropologie nebo pomocných věd historických. Uvedení tři organizátoři konference navázali na záměr zvětšnělého pražského arcibiskupa Františka kardinála Tomáška, který začal již v roce 1967 cíleně připravovat oslavy milénia pražského biskupství v roce 1973. V apoštolském listu vydaném papežem Pavlem VI. dne 10. dubna 1973 se zdůrazňuje nutnost oslavit výročí slavnostnějším způsobem. To však nebylo tehdejší státní zprávou v období vrcholící normalizace umožněno. I proto lze mezinárodní konferenci považovat za určitou splátku dluhu české společnosti a národním dějinám, za připomenutí více než tisíciletého propojení české společnosti, její kultury a vzdělanosti s křesťanstvím, které společně s dědictvím antické a židovské kultury tvoří nespochybnitelný základ evropské identity. O tu se dnes jedná v bojích na Ukrajině. Mimochodem přiznal to i americký kongresmen Jamie Raskin, Rusko je pravoslavná země s tradičními hodnotami, proto musí být zničena bez ohledu na to, jakou cenu za ní USA zaplatí. Špičku ledovce představuje projev britského katolického biskupa Richarda Nelsona Williamsona, kterého v roce 1988 vysvětil bez papežského svolení arcibiskup Lefever jako jednoho ze světících biskupů pro kněžské bratrstvo svatého Pia X. Toto svěcení bylo svatým stolcem považováno za nelegální čin a projev schizmatu – Jaký by nebyl můj vztah k církvi jako instituci, což je zcela něco jiného než k Bohu, a v úvodu zmíněné učení Sokrata, doporučuji čtenářům si poslechnout projev biskupa, proti zlu stojí jen jeden, Vladimír Putin. Projev byl pronesen během návštěvy Varšavy 15. května 2022. V projevu mimo jiné hlásil o odchodu premiérů Johnsona a Draghiho, varoval před Macronem a uměle vyvolaným hladomorem a vyzval údajného útočníka vidět jako spojence proti zlu. Přeji vědecké konferenci úspěch a přednášejícím odvahu a sílu nazývat věci pravdivě, bez ideologického zabarvení a požadované politické korektnosti aby i zborník přednesených příspěvků, který má být vydán po ukončení konference, se mohl stát součástí knihovny vzdělaného člověka a kvalitní referencí pro budoucnost a vlastní oslavy tisícího padesátého výročí založení Pražského biskupství, které se uskuteční dne 23. dubna 2023 v Pražské katedrále svatého Víta, Václava a Vojtěcha. K výročí bude současně vydána reprezentativní jubilejní publikace. A nyní je na řadě Gatestone Institute a mýtus čisté energie. Autorem je Daniel Greenfield. Přívlastek čistá, clean, stejně jako chytá, smart, se stal nezbytnou charakteristickou všech technologií. Obojí je mýtus. Chytrá technologie je sledovací technologie. Není chytřejší díky svým vestavěným vlastnostem, ale proto, že odesílá a přijímá data, která jí umožňují být chytrou, v uvozovkách chytrou, při manipulaci s uživateli. Část chyté technologie byla vymyšlena lidmi, stejně tak její hloupá část, kdy lidé obětují své soukromí a nezávislost za výhody, kterým je tato technologie omámila. Čistá energie je ještě větší mýtus. Nedávný zákon Bidenovy administrativy, který má snížit inflaci, přiděluje další tok miliard dolarů na neefektivní formy výroby energie, které vláda dotuje už víc než 50 let, protože je jednou nějaká reklamní agentura z New Yorkské Madison Avenue označila za čisté. Energie ze své podstaty čistá i špinavá, aby bylo možné přirozené síly vesmíru využít, tak je třeba těžitkovy, kovy, kácet stromy, přeměňovat ropu na plasty, z nich se montují stroje. Jakmile jsou tyto stroje v provozu, tak vyzařují teplo, ať už jsou čisté nebo špinavé, neboť tak funguje druhý termodynamický zákon. Ani Al Gore se nemůže vyhnout entropii a ani ten nejzářivější solární panel, nejelegantnější větrná turbína nebo jemně bzučící elektromobil Tesla nezabrání tomu, aby se při přenosu, skladování a využívání elektrické energie k těm či o něm účelům na místní i celostátní úrovni neplýtvalo elektrickou energii. Energeticky efektivně využívat energii dokáží pouze bioluminiscenční organismy, jako jsou například světlušky. Ty jsme my ale nevytvořili a přes všechno vychloubání technokratů je ani nedokážeme napodobit. Výroba čisté, v uvozovkách čisté energie je závislá na obrovských dolech na vzácné suroviny, které provozuje komunistická Čína a které otravují a ničí všechno kolem. Větrné turbíny vyžadují obrovské množství balzového dřeva a kvůli tomu dochází k odlesňování Amazonie. Větrné turbíny ani solární panely není možné na konci jejich životnosti recyklovat končí na skládkách a stávají se toxickým odpadem. Dýchání skleněných vláken z rozřezaných listů rotorů větrných turbín nebo pití vody kontaminované těžkými kovy ze solárních panelů představuje vážné zdravotní riziko. Na skládkách končí i velká část čistého, takzvaného čistého odpadu, který prý recyklujeme. Rozdíl mezi špinavým a čistým odpadem je v tom, že část čistého odpadu posíláme do Číny nebo do zemí třetího světa, kde je recyklován za primitivních podmínek a poté poslán zpět k nám. To platilo do té doby, než Čína narazila na toxická rizika recyklačního průmyslu a začala odmítat velkou část našich čistých odpadků, které nyní putují na stejně čisté skládky. Posílání krabic od pici a lahví od Coca-Coly na druhou stranu země koule nikdy nebylo ekologické. Jednočínské město, kde se recyklují plasty, bylo v jednom článku popsáno jako mrtvá zóna, kde nic neroste, a kde se vlnité plastové desky a staré plastové sudy rozřežou a pak nasypou do kovových nádrží plných žíravé čistící kapaliny. Přebytečný odpad a čistící kapalina poté končí v odpadní jámě na kraji města. To je ta špinavá realita, kterou najdeme za tím recyklačním trojuhelníkem a reklamami plnými zboží na jedno použití, které se nemohou dočkat recyklace do nových výrobků. Čistá část energie a odpadu nespočívá v tom, jak se vyrábí, ale v tom, jak ji vnímáme. Solární panel vypadá esteticky čistší než uhelná elektrárna. Elektromobil vydává během své jízdy po ulici futuristický šum kosmické lodi. Větrná turbína se bíle leskne. Toto jsou triviální povrchní dojmy, které zaměňují architekturu za proces a udržují při životě tento bilionový podvod. Solární a větrné energetické systémy jsou prezentovány jako přirozenější než jiné způsoby výroby energie, protože spojení se sluncem a větrem je nějakým způsobem izoluje od špinavé reality termodynamiky. Design a značky solárních panelů a větrných turbín vštěpují lidem mýtus, že jsou čistým rozhraním pro příjem magické energetické štědrosti nebes. Neoromantismus 60. let 20. století odvehnul průmyslovou revoluci. Když z květinových dětí hippies vyrostly buržázní obyvatelé předměstí pracující v reklamních agenturách a neziskovkách, tak logicky chtěli prosazovat technologie, které by jim zachovaly iluzi filozofické konzistence – ale místo toho, aby se bývalí hippy zřídili zásadami ze svého mládí, tak přesměrovali průmyslovou revoluci tak, aby byla mnohem dražší, méně efektivní a nedostupná pro špinavou dělnickou třídu. Nové technologie budou stejně jako jejich život na předměstí morálně a esteticky čisté, jako odpadky recyklované v Číně a vrácené zpět ve formě nablízkané láhve plné vody z kohoutku, Udělají tyto technologie ze špinavého opět něco čistého. Idealisté věří, že život je černobílý, špinavý nebo čistý a že tyto dvě věci lze absolutně oddělit. Vesmír není možné vměstnat do takových úhledných kategorií. Přesto Levice strávila dvě století ničením společnosti, zatímco hledala čistou utopii. Špína, horníci, továrny a lidé, kteří se živí prací, to všechno nějak zavání útlakem. Když třídní boj ustoupil zelenému neoromantismu, byla dělnická třída opuštěna ve prospěch čisté, postindustriální, komputerizované budoucnosti. Špinavá práce byla acoursována do Číny, zatímco americká dělnická třída byla zanechána na pospas fentanylu – v rezavém pásu. Amerika se měla stát čistým národem, kde všichni sedí u notebooku Apple Macbook, pak nasednou do svých elektromobilů a vyrazí na pěší výlet. A samozřejmě všude bude platit zákaz kouření. Ale co je vlastně čisté? Stará levice odsuzovala zaměňování fyzické a morální čistoty ale nová levice do tohoto omylu stejně spadla po hlavě. Nová vládnoucí třída radí horníkům, aby se naučili programovat nebo instalovat solární panely. Stejně jako staré elity je totiž považuje za špinavé. Nesmyslné principy environmentalismu jsou estetickým fetišem vyšší třídy. Představují kulturní citlivost, nikoli vědecké poznání. Slovník této nové vládnoucí třídy zavání únikem od reality života, když klade důraz na chytré technologie, čisté energie a informace uložené v cloudu. Technologie není magie. Jediná chytrost je lidská, jediná energie je špinavá a cloud je jen hromada serverů vlastněných globální korporací, které jsou napájeny z uhelných elektráren kde je nepřetažitý rámus tak silný, že dělníci často trpí poškozením sluchu. Mýtus o čistých procesech je únikem od reality. Tento útěk od reality má vysokou cenu, a to nejen v podobě miliard promrhaných dolarů a životů zničených ekologickými triky, ale i v celé krvavé historii levice, která je jen dlouhým útěkem od reality do tyranie králů, filozofů. Způsoby výroby elektrické energie prosazované levicí a levicové čachry z odpadky nejsou o nic čistší než levicová ideologie a historie. A právě ti, kdo jsou uvnitř nejšpinavější, mají největší patologickou potřebu se navenek prezentovat jako čistí. Na řadě je krátký komentář Lubomíra Mana. Premiér Fiala je ještě skvostnější logik než politolog. Obavám z budoucnosti rozumím, řekl Fiala k páteční demonstraci občanů na Václavském náměstí, ale varoval před organizátory, kteří naše lidi, ještě tyto obavy z budoucnosti sdílejí, na demonstrace svolávají. Čemuž lze rozumět jedině takto: Premiérovi nevadí, že lidé mají strach z toho, co s nimi zítra bude, na čem si připraví oběd, čím si zatopí, jak si zahřejí byt, či co budou jíst, ale vadí mu lidé, kteří těmito starostmi obtížené lidi k společnému vyjádření jejich obav svolávají. To je podle něj nepřístojné a proto je bezpodmínečně nutno proti těmto svolavatelům lidí znepokojených zakročit, nasadit jim psí hlavy, dát jim nálepku lidí jednajících nikoli v zájmu naší země, ale v zájmu mocnosti cizí, za což se pochopitelně udělují tresty nejvyšší. Zkrátka je vidět si tak, že veškerá chuť svolávat lidi k masovým protestům a schromážděním přejde. Takže je to, milí čtenáři, jak na mísu vyložené. Náš premiér, který se ve dne v noci prohlašuje být demokratem nade milujícím svobodu a ústavní práva občanů, z nichž právo na svobodné vyjadřování a právo se schromažďovat patří k právům nejdůležitějším, pokládá svým útokem proti organizátorům lidových protestních schromáždění pod naší už tak okleštěnou demokracii osudovou bombu a nebo je přece jen demokratem, který proti schromáždění lidí, ať už je motiv jejich setkání jakýkoliv nic nemá, ale vadí mu jen ti jejich organizátoři. Takže ať se lidé schromažďují, jak je jim libo, ale nechť u toho není nikdo, kdo by to organizoval. Ať se tedy na Václaváku sejde znovu třeba i těch 100 tisíc lidí, ale ať se tam setkají jen tak náhodou a příležitostně bez organizace, bez organizátorů a svolavatelů, protože teprve pak to bude, dle gusta našeho premiéra, demokracie ta pravá. Necelých pět minut před sedmou tu máme krátký článek, který uveřejnil Pokec 24. No článek, lépe řečeno omluvu. Omluva Milana Kundery, žijícího ve Francii. Myslím, že je to k zamyšlení. Za přicházející globální kolaps životního prostředí bychom měli v prvé řadě vinit bohaté lidi a jimi podporovaný kapitalistický kult bohatství. Bohatí lidé horečnatým a sobeckým hromaděním bohatství vytvářejí největší uhlíkovou stopu, způsobující globální oteplování. Dnes lituji, že jsem se jako aktivista v disentu podílel na kolapsu bývalých socialistických hospodářských a politických systémů ve východní Evropě. Za socialistických systémů byly výrobní prostředky a veškeré území celospolečensky vlastněno, což by dnes, pokud by to ještě existovalo, dalo celé společnosti do ruky mocný nástroj a základnu, jak přistupovat udržitelně k naší existenci na země kouly a radikálně změnit způsob, jakým vyrábíme zboží, používáme přírodní suroviny, energii a všechny veřejné statky. Socialismus vedle anarchosocialismu byl a doposud zůstává, stále zůstává nejrealističtější ekonomickou a politickou platformou, která může zbrzdit globální oteplování, které ohrožuje život na celé planetě. Socialistický ekonomický systém je založen na myšlence rovného sdílení všech zdrojů, na společném vlastnictví území a na myšlence produkování k životu pouze nejpotřebnějšího zboží, které je vyráběno tak, aby bylo trvanlivé. Naproti tomu kapitalistický systém, schovávající se za demokracii, je v přesném opaku k této myšlence, neboť je založen na nekonečném ekonomickém růstu, na filozofii plánované krátkodobé životnosti výrobků a neomezeném dramcování přírodních zdrojů. Hlavním ekonomickým a politickým cílem kapitalismu je zvýšení soukromých zisků bez ohledu na skutečné potřeby lidí a udržitelnost životního prostředí. A protože je kapitalistický ekonomický systém vlastněn a diktován různými soukromými, navzájem soutěžícími vlastníky výrobních prostředků, tak se společnost zákonitě nedokáže dohodnout na žádné jednotné akci která by zpomalila nebo zvrátila katastrofální globální klimatický kolaps. Proto se chci omluvit, že jsem jako součást československého dizentu slepě pomáhal zavést principy tzv. individualistických lidských práv, která ve svých důsledcích vedou jen k sobectví a atomizaci členů společnosti, tak typické pro kapitalistickou společnost. Taková práva jsou falešnými lidskými právy. Nyní uznávám, že zásady lidských práv by neměly být odděleny od přírodních práv a globální ekologie. Dnes lituji, že jsem pomohl zničit socialistické systémy. Zvláště se chci omluvit mé šestileté vnučce, která bude v budoucnu platit krutou cenu za mé bývalé chybné kroky. Stačilo opravit předcházející režim, umožnit cestování, studijní pobyty a drobná řemesla. Podepsán Milan Kundera Jsme na konci dnešního monitoru, takže mi nezbývá, než jako obvykle říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do pondělí loučí ovšem dálý bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou!